A je hvězdičky. No jo, to je náramná věc. No jasně, nejdřív něco slíbíte, papadada, a pak to nenápadně pod čarou zrušíte, co? A vy to nemáte? Ne, Fairbank žádné hvězdičky nemáme. Ale proč? Vždyť to funguje. No, tohle funguje líp. U nás nenajdete žádné hvězdičky ani nečitelné písmo. Zkuste změnu. Airbank i banku můžete mít rádi.